fritování je tepelná úprava v horkém oleji, kde na rozdíl od smažení v pánvi, kde je toho oleje relativně málo, když něco fritujeme, tak je to buď v hrnci ve velkém množství oleje, anebo samozřejmě ve speciálním fritovacím hrnci. Fritování má jednu nespornou výhodu, vše se rovnoměrně frituje po celém povrchu. Já mám tady připravenou takovou malou ukázku. Ukážeme si, jak ufritovat cuketu v pivním těstíčku. Vezmu cuketu, obalím ji v tom těstíčku, nechám okapat, udělám si takovou malou zkoušku. Ano, výborně, olej je dostatečně rozehřátý a tu cuketu potápím do toho oleje. Ta optimální teplota na fritování je něco okolo 180 stupňů a je přímo vědecky dokázáno, že pokud držíme tady tu teplotu 180 stupňů, tak se nám všechno hezky dokřupavo ufrituje a zároveň ty potraviny nejsou moc mastné, protože cokoliv dáme do toho oleje, tak si vytvoří takovou ochranou krustu a naopak ta vlhkost toho fritovaného, která vystupuje ven, zabraňuje tomu, aby ten olej pronikal dovnitř a díky tomu přes to všechno, že vlastně fritujeme takhle v plovoucím oleji, tak ty potraviny nejsou tak mastné, jak by se mohlo předpokládat. Můžeme fritovat buď v těstíčku, nebo třeba v trojobalu, nebo samozřejmě také jenom v mouce. Kdybych měl jmenovat nějaké takové asi nejznámější pokrmy, tak bych určitě zmínil koblihy, zmínil bych třeba anglický pokrm fish and chips, speciálně tedy hlavně tu rybu, no a samozřejmě třeba i hranolky. A jak můžete vidět, během relativně krátké doby mám krásně dokřupava fritovanou cuketu v těstíčku, v Japonsku bychom tomu řekli tempura.